No tak to je radost, že jo, být v nějakém pořadu, kde se něco děje zábavného a něco, co je zajímavého o každém tom člověku, který je pozvaný, tak může mluvit přesně to, co cítí. A já jsem samozřejmě tomu rád, že ještě vůbec někdo má zájem se bavit o mém životě, který je teda dlouhý, velice pestrý, ale prožil jsem si velký peripetie a proč to lidem neříct. Mám představu o tom, že se mnou bude bavit o mém lodním životě, který byl dlouhý 24 let na mořích, tak to se domnívám, že se bude ptát, možná se bude ptát na moji rakovinu krku, kterou jsem prodělal, a pravděpodobně něco z mého mládí, jak jsem jezdíval na tramping, protože jsem se dozvěděl při telefonním rozhovoru s paní produkční, že se mi ptala, jak jsem prožíval mládí, a věděla o tom, že jsem jezdíval na čundry a založil jsem osadu Tomahawk. No tak otázku mu položit, jak já ho mám rád jako herce, on je velice dlouhodobě ve fóru na různých filmových záběrech a já proti němu nemůžu říct nic špatného. Myslím si, že má velký tah na branku a s lidma to umí, a otázku, na co já se ho můžu ptát, když o něm všechno vím. Já se cítím velmi dobře, já jsem zvyklý na takovéhle pořady. Chodím už 20 let se zážit od doby, kdy jsem se vrátil z lodních zájezdů, a mě to vždycky baví, protože vždycky se potkám s lidmi, který jsem třeba dlouho neviděl, a je to příjemný. Máme dost kapely, ta kapela je skvělá. Dneska jsme měli zkoušku udělanou za pár minut a jsou vynikající hráči všechno, tak jsem rád, že si s nima zaspívám dneska.